Takže jo, čau ty lidi, moje jméno je Rotex a se mnou tady dneska je, Jsem tady já a to je Flusíkin. jo, takže tohle je naše uvítací video ke kanálu Gameboys, který jsme založili dnes 14.6. 2015. Je to kanál určený, omlouvám se, že zažidli. Je to kanál určený pro vlastně natáčení her a zároveň možná i vlogy. A vlogy budou méně frekventované, ale budou taky a budou let's play a gameplay. Ano a jakoby budeme oba dva natáčet jakoby sám, ale jakoby možná i většina videí spíš bude, že budeme jakoby spolu, aby to bylo To tak. je možný. Záleží na tom, jak se sejdem na Na Skypeu, takhle budeme, no, Mít čas na kolik prostě. budeme mít času. Jakoby takhle by se měl říct, jakoby podle zvoka prostě hry, které bychom mohli spolu hrát. Tak je Proti sobě, takže si můžeme zahrát například FIFU proti sobě. přesně no, FIFU World. Need for Speedy bych to asi neviděl už. Battlefieldy, Ty nemám, ty bych si musel koupit. Team Fortress. No a třeba i jakoby Flušík by si mohl stáhnout World of Tanks a takovýhle hry. Mohli jsme si spolu jakoby pořídit třeba Counter-Strike, Global Offensive. No a prostě jakoby teďka scháníme sponzora, který už skoro máme a za jasně peníze, který bychom vydělali i díky, co jsem zapomněl zmínit, že budeme i streamovat. No, budeme streamovat a docela často, třeba jednou týdně. Jasně, ale až budeme mít jakoby na to hlavně internet a takovýhle, to si musíme zařídit, tak za peníze, které ze streamu a z YouTube získáme, budeme za první kupovat techniku Což je mikrofon a a tak dále. prostě zlepšování kvality videí a za druhé to jsou vlastně hry, které budeme pro vás moct natáčet. Po případě, což ještě není úplně jisté, ale třeba společnou konzoli k televizi a tak podobně. No a nebo pro vás nějakou giveaway o nějakou hru. No, nebo nějak časem už třeba i z nějaký menší studio. Jasně no. Budeme hlavně, já třeba pro vás budu dělat i eventy z nějakých hrách, jako třeba Need for Speed World. Ta hra se má rušit, ale budu dělat třeba eventy, já nevím, kdo to dohrál dřív a prostě má auta, který už tam v té hře vlastně se nedají koupit. Jo, takovýhle event nebo něco takovýho. No, asi tak nějak. Jakoby ode mě můžete čekat i League of Legends, což od Flušika ne, protože ten říká, že ta hra je hrozná. To neříkám, ale... No, jako říkal jsi to. Jako do jí hrát. No a pak ode mě můžete čekat i vlastně ten Counter-Strike, protože já ho mám ho teda sdělený od kamaráda, že není můj, jakoby, ale mám ho a můžu ho hrát a ale budu si chtít kupovat svůj. Jo, a to právě možná i za ty nějakým způsobem za... vydělané peníze vlastně. Kdyby se někdo ptal vlastně, v čem jsme dělali banner nebo i logo, tak dělali jsme to přes Photoshop. Dělal jsem to teda já, Rotex. Ale Flužík taky měl pár návrhů, ale nakonec jsme se rozhodli, že vlastně vybereme tento, což můžete vidět na našem kanále. No, asi tak nějak. Jinak pak budou různý ještě ty menší bannery pro ty videa, který budeme dělat taky ve Photoshopu. A ještě budeme teďka, já budu vytvářet vlastně outro a intro, nebo budeme vytvářet spolu a rozhodneme se zase. Jak se dohodneme. Jasně no. Pak čím natáčíme, tak já natáčím buď Frapsem, nebo jako natáčím teďka OBS, Open Broadcaster, a nebo ještě Camtasia. Já natáčím Frapsem, FF Splitem a Camtasia občas vybrané videa, s tím, že zvuk dělám přes Audacity a celé stříhání pak probíhá v Camtasii, po případě v Adobe After Effects, kde dodělávám ty finální úpravy. No, tak u mě tady o těch videích
tak mám Audacity, ale moc to nepoužívám, protože ještě s tím moc neumím, ale tak to mě třeba Flušík časem naučí. A já videa stříhám ve Vegasu, ale v tom zase neumím tolik, takže jakoby v tom jsem zatím takový začátečník, takže pokud fakt mám nějaký chci mít víc propracovaný video, tak spíš to hodím od té Camtasie, kde si s tím umím víc pohrát. Jakoby v tom Vegasu je víc možností, ale zase neumím s tím tolik. Já je stejně nevyužívám, i přesto, že mám Vegas už několik, ježišmarja. Jasně. Ale prakticky nepoužívám a přijde mi to jako program, který je sice dobrý, ale já ho asi nikdy používat nebudu. No jasně. Teďka něco k těmu vlogování. Takže vlastně vlogy by byly jakoby společný, asi, ale i mohly by být i jakoby samostatný. Jo, No. protože Vím, že možná, když budeme ještě mít vlogovací kanál, ale to už to je to fakt, kdyby se nám dařilo, tak jedině. No. Jo, a my máme tu výhodu s Flušíkem, že vlastně bydlíme od sebe ani ne 100 metrů, Ani ne, no. takže vlastně se můžeme v jednoduše sejít, pokud máme čas. Jo, že nemáme žádný jakoby dálkový prostě rozdíl. Ano, s tím já ještě mám tu výhodu, že mám foťák, který může být do vody, tím pádem budeme mít nějaký záběry třeba i z koupaliště nebo... Jasně, no, to já si bych budu objednat teďka vlastně něco jako GoPro, je to CJ, teď myslím, že 2400 asi. A pak to tím teda, jinak vlogy bych natáčel telefonem Samsung Galaxy S3 Neo. No, a nebo mým foťákem. No, a pak, no, ano, spíš tak, a pak třeba i challenge bychom mohli někdy udělat, tak to bychom natáčeli mojí zrcadlovkou, což je, myslím, že Nikon L820. Jinak, jaký máš počítač, Rotexi? No, tak já mám vlastně úplně stejný, akorát jako Flušík, akorát Flušík má Intel i5 a já mám Intel i3, protože já mám starší model. Je to Asus K55V a dál už to nepamatuju, to je taky složitější. Já mám Asus K55VJ SX069H, což je právě verze z Intel Core i5. No a já mám, myslím, že verzi je, což je s tou trojkou a to je ta starší. A je to vlastně teda ten Intel Core i3 a grafická karta Nvidia GeForce GT 630M 2 GB. Tak to máme stejně, akorát já mám 635M. Jo a já vlastně teďka v následující jako Vánoci to teďka budou, což je to vlastně, je to za dlouho, ale i tak vlastně budu mít nový počítač, bude to zase notebook, protože ten já ho víc využiju než ten počítač, jako chtěl jsem počítač, ale spíš to dělám, jestli koupím lepší notebook za menší částku, ta částka, co mi zbyde, tak si nějak koupím to příšušenství a třeba monitor, jo, který by se možná i hodil. A já taky mám plán už, a to je, že budu k Vánocům mít televizi už jakoby pořádnou, co znamená, že budu mít nějakou určitou kvalitu a budu právě mít tu zmiňovanou konzoli Xbox One, ale ne, jakoby já jsem neříkal Xbox One, ale říkal jsem konzoli, tak já budu mít Xbox One. Nevím, jestli Rotek přistoupí na to a bude se snažit taky mít, aby jsme mohli hrát spolu, nebo jestli spíš se to bude tak, že budeme natáčet každý ze svýho. No, já s těma konzolema mám to takový špatný, že prostě jakoby, já bych konzoli i chtěl, ale jakoby, nevím, je to takový pro mě, že na tom počítači, jako dobře, nemá v tom počítači ty počítačové hry, jakoby tu next gen, co má ta PlayStation 4, to je Xbox, ale zase můžu se spolehnout, že na tom počítači zaplatím za hru, ale dál už to nemusím řešit, že jo. Což ano, mě já bych si třeba jedinou konzoli, kterou bych si já v téhle době koupil, je PlayStation 3, protože tam na tom nemusíme platit nic, vlastně jenom tu hru. Což na Xboxu One a teď i na PlayStation 4 a Xbox 360. Na tom PlayStation 4 mě to strašně naštvalo, protože jsem měl v plánu, že si ho koupím, tak na něm taky zavedli vlastně s poplacenou online jakoby. Online hru, no. Což mě jakoby fakt vytočilo, jak bych to tak řekl. Mě teda taky jako, ale
ale jako pokud... PlayStation bych si asi stejně nekoupil, protože... Jo, to je pravda, myslím, protože že to pokud já bych si teda měl rozhodnout jestli PlayStation 4 a Xboxem, tak by to byl teď v této chvíli by to byl Xbox, ale pokud by ta PlayStation 4 už nebyl placený ten online, tak by to je byla jednoznačně PlayStation tak by 4. bylo jasné, no. Jakoby... Jinak ještě máme v plánu asi Avermeedy, s tím, že když budu mít Xbox, Jasně, tak no. budu streamovat. To je asi jako ve kvalitě. No, to asi tak. Plánujeme hrát ještě FIFU 15, co mě... Kterou já už teda mám. Na No, počítači Fušik si ještě musí koupit. No, s mým, kdybych měl ten Xbox, tak bych hrál Halo 4, asi Assassin's Creed Unity a Black Flag a tak dále, a x dalších her. Jinak určitě pak budeme mít i PO Box, tam nám budete moct posílat nějaký fanmaily, nebo Jasně, po případě i hry, kdybyste nějaký měli, který byste chtěli, aby jsme hráli ve videu. Třeba nic jako žád, nechci být nějaký kopírák, ale něco, jakoby něco na ten styl, co má třeba Flygun, jak má ty nedělní blbosti, nebo jak on to má. No, například něco Je něco na ten způsob. No, s tím, že kdybyste mi chtěli poslat hru jakoukoliv, třeba i pak na ten Xbox, tak můžete. Ale je to čistě na vás, protože vy nás budete sledovat a pokud budete chtít víc let's playů, tak je to jedna z možností. No, já už tam nevím, jako co bych měl říct, protože já myslím, že jsme řekli jakoby dost věcí. To asi jo. Video má skoro 12 minut, takže by to mělo být na začátek jakoby dostačující. Rozhodně. Takže asi to ukončíme, takže děkujeme za zhlédnutí. Pokud se video líbilo uvítací, tak můžete zanechat like. Pokud nelíbilo, tak klidně dislike, ale byl bych rád, když to bude ten dislike, abyste napsali, do komentářů napsali proč, co se vám na videu nelíbilo. No, přesně tak. A tak to bude asi všechno. Tak čus. To bude všechno a já se s vámi loučím taky a Čau, čau. zatím čau. You